Ahoj děti, stranu nadepsanou 8 prázdný čtverec zakončíme pátým cvičením a já si myslím, že si, že, si mohu dovolit opět vás požádat o to, abyste to vypracovali zcela samostatně. Dejte se do práce. A máte ho to bezvadný. Já jsem vás na nic neupozorňoval, jenom jsem zvědav. Začali jste čtením zadání? Ano. Vybarví políčko s číslem 8 červeně, s číslem 7 zeleně, s číslem 6 modře, s číslem 0 žlutě. No a tohle vymalovávání mě baví, takže já to udělám taky, takže osmička červeně, zeleně sedmička, to je tady, tady, tady a tady to mi to jde co? Tak šestka modře a už vidím, že mi z toho Vycházejí nějaké nůžky. Tak a žlutě. Tady, tady a všechna políčka. Výborně. Tak pro jistotu, kontrola, jasný, máme to stejně. A já si myslím, že tohle nedalo ani vám moc práce a že máte krásně vybarvený obrázek, kde nejsou přetažená žádná políčka.